Představí se i vítězný jezdec dnešního prvního dostihu, Jan Faltejsek, ten bude v sedle koní číslo 3 Capstar. Dalšími koňmi jsou Roxy Rops, Prince of Lyra, Charleston Charlie, Soul of Dubai, Reggaeton, Golden Knight, Kmotr a Salivan. Zkušební skok před startem třetího dostihu Arion, Kmotr, Prince of Lyra, Capstar, Salivano, Charleston Charlie, Reggaeton, Golden Knight a dvojice Soul of Dubai, Roxy Rose. Všichni překonali bez pádu zkušební skok a odebírají se tedy na místo startu, který opět bude u překážky nebo před překážkou číslo 32 na úrovni malých zahrádek. Odstartováno by mělo být přibližně za 2 minuty. Ještě máte poslední minutky na to, abyste uzavřeli sázky na dnešní třetí dostih. Tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval třetí dostih pohár BCZ Holding 2022 Steeplechase Cross Country třetí kategorie na 3600 metrů. Vše připraveno ke startu.
Pohár BICZ Holding 2022 byl odstartován, takže 10 startujících má před sebou první překážku kurzu Živý plot. Jako první překonává Arion, za ním Golden Knight. Za vedoucí dvojicí potom Cup Start Motor, popředí i Roxy Rose, dále ve středu pole Salivano. Následuje Charleston Charlie, Reggaeton, Prince of Lira a Soul of Dubai. Živý plot podél lesíka, koně míří k popkovickému skoku. Arion na první pozici, Arion na druhém místě Kmotr, za ním potom Roxy Rose. Následuje Capstar, před Capstar ještě Golden Knight. V tuto chvíli musíme dosti sledovat pouze na monitorech. Popkovický skok, Arion s Lukášem Matuskem jako první. Motor tam možná měl drobné zaváhání, ale stále si drží druhou pozici. Dále Roxy Rose, Golden Knight a Salivano. To je vedoucí pětice, za kterou následuje Capstar, Prince of Lira, Charleston Charlie, Reggaeton a na poslední pozici v tuto chvíli zvála jsou Outlay, v době, kdy koně mají za sebou příkop s živým plotem a míří nám na malé zahrádky. V tuto chvíli Arion, Salivano, Kmotr, je tam i Roxy Rose, dále Golden Knight a Capstar, Charleston Charlie. Oni mají za sebou malé zahrádky. Arion navede pole koní na anglický skok. Arion jako první, dále Kmotr na druhé pozici, Salivano třetí, na čtvrté Roxy Rose, na páté Golden Knight. Soul of Dubai se v tuto chvíli snaží propracovat více do té hlavní skupinky, ale stále je na poslední pozici před poslední potom Prince of Lira. Zatím sledujeme čelopole, kde je Arion, Kmotr a Roxy Rose. Následuje Salivano, Capstar, Golden Knight a Charleston Charlie, Reggaeton, Prince of Lira a na poslední pozici stále Soul of Dubai. V době, kdy koně mají za sebou živý plot s příkopem, tuto chvíli překonávají Poplerův skok a Lukáš Matuský v sedle Ariona stále udává tempo v dnešním třetím dostihu poháru BICZ Holding 2022 na 3600 metrů. Arion má náskok zhruba dvou délek před druhým Kmotrem s Adamem Čmělem, třetí je Roxy Rose s žokejem Rostislavem Benčem. Živý plot u hangáru, za vedoucí trojicí potom následuje Salivano a Capstar. Salivano má vstede žokej Jana Kratochvíla a Capstar žokej Jana Faltejska. Živý plot, další překážka kurzu, Arion, Kmotr, Roxy Rose, Salivano a Capstar, Charleston Charlie, Reggaeton a zadržená je Golden Knight, to mezi přískami. V tuto chvíli stále na první pozici Arion, ale je těsně sledován dvojicí Kmotr, Roxy Rose. Vedoucí pozici si i hlídá zhruba ze třetího, čtvrtého místa Capstar, dále tam Salivano, hodně se nám to vyrovnává. Blíží se nám závěrečná fáze dostihu, koně mají před sebou živý plot a poslední úsek v Oranici. Arion, Kmotr a Capstar, to je vedoucí trojice, za kterou následuje Soul of Dubai, Salivano a dále potom Roxy Rose, následuje Charleston Charlie, to je ta poslední trojice, Charleston Charlie, Reggaeton a Prince of Lira. Koně máme na travnatém oválu, v tuto chvíli Kmotr se ujal tempa dostihu, na druhé pozici Arion, třetí Capstar, Kmotr s Adamem Čmělem ze Stajeze a Staré Hradiště na prvním místě s násukem zhruba 3-4 délek, na druhém místě Arion, dále Capstar, Soul of Dubai, Salivano je na pátém místě, ale vypadá to, že už od něj asi nějaký progres čekat nemůžeme. Koně budou překonávat nebo překonávají předposlední stýplčí skok. Motor na první pozici, Arion na druhém místě, Capstar a Soul of Dubai se snaží dotáhnout z té čtvrté pozici ještě na lepší umístění. V tuto chvíli máme koně prostoru cílové roviny, poslední stýplčí skok, 300 metrů do cíle, Kmotr, Arion, Capstar a Soul of Dubai. Tak kdo to z této čtveřice bude? Zatím to vypadá nadějně pro vedoucího Kmotra. Arion se nevzdává, stejně tak jako zbývající dvojice, kterou tvoří Capstar a Soul of Dubai. Nicméně Kmotr si běží pro vítězství a v tomto dostu suverénně vyhraje Kmotr. První na druhém místě Capstar, třetí Arion, na čtvrté pozici Soul of Dubai, pátý bude Salivano, na šesté pozici Roxy Rose, dále Reggaeton, Charleston Charlie je posledním koněm, který nám dokončil dnešní třetí dostih pohár BICZ Holding 2022 na 3600 metrů.
Takže si zrekapitulujeme neoficiální výsledek. Neoficiálním vítězem kůň číslo 8 Kmotr, čtyřletý hnědák ze stáje ze Staré Hradiště, svěřené z trenérky Heleny Vocáskové, sedle s Adamem Čmělem. Na druhém místě kůň číslo 3 Capstar, třetí kůň číslo 9 Arion, čtvrtý kůň číslo 5 Soul of Dubai a pátý kůň číslo 10 Salivano. To je neoficiální pořadí. Prosíme pozor, kůň číslo 5 Soul of Dubai byl vybrán k dopingové kontrole. Salivano je na páté.